Dobrý den, vítám vás u videa na téma koloběh vody. Voda zaujímá 70 zemského povrchu. Nemizí, ale na planetě se různě přesouvá. Koloběh vody je stále se opakující oběh povrchové a podzemní vody na naší planetě. Samotný koloběh vody je fyzikální děj, jelikož chemické složení vody se nemění. Mění se pouze její skupenství, tedy fyzikální vlastnosti. Koloběh vody můžeme také jinak nazývat hydrologickým cyklem. A jak to tedy všechno začíná? Všechno to začíná mraky. Mraky vznikají kondenzací vodní páry a když její moc spadají v podobě srážek, sněhu, deště nebo krup. Všechno je to voda, jenom v jiném skupenství. Tato voda se buď vypaří i hned, nebo se vsákne do povrchu, a nebo steče do řek, které pak dál putují do moří a do oceánu. A jelikož k vypařování dochází ze všech ploch, ze všech povrchů, ze země, z vodních ploch, z rostlin i živočichů, tak se tento proces neustále opakuje a opakuje. A proto jej nazýváme jako koloběh. Nic nám neuteče, vše furt dokola, takže skupenství vody se neustále mění z plynného na kapalné nebo pevné, opět do plynného a vše pořád dokola. Tak, já doufám, že koloběh vody už vám je jasný a mějte se krásně!